máme za sebou skvělý zápas a ten, který teď přijde, Nikolas Krivák z Dracula Gym proti Martinu Petrášovi z Tic Tac Rokycany, tak ten slibuje možná podobnou podívanou, ale možná i na vyšší technické úrovni, protože tohle jsou dva borci, kteří mají dohromady přes 100 zápasů. Oba borci jsou velice zkušení, takže myslím si, že tohle bude velice zajímavý zápas, na který jsem strašně zvědavý. První nastoupí Petráš do modrého rohu. Docela zajímavé, že právě tohle byl jeden z těch zápasů, kteří si zápasníci mohli zvolit. Nikolas Krivák si právě zvolil Martina Petráše právě proto, že říkal, já chci těžkou cestu, abych všem ukázal, jak jsem dobrý. Takže to není o tom, že si nikdo zvolil nejslabšího soupeře, ale naopak. Martin Petráš od Jardy Hodiny, to je velice zkušený mladý talent, takže uvidíme, jak se s Krivákem popere. Bude mít výškovou převahu na Kriváka. Krivák je menší teda, ale svým stylem jako a přístupem k tréninku a k zápasům si myslím, že bude velice, velice nepříjemným soupeřem. Petráš na to, kolik toho má od zápasu, no, tak mladý borec. Takový ten správný, skromný, upřímný kluk, který ale potom, když se rozjede, tak se toho vůbec nebojí. Dovede kousnout. Mexikánec. Nikolas Krivák. Krivák alias Mexičan. Samozřejmě svěřenec Vlada Moravčíka. Skvělý zápasník. Výborný trenér. Já se přiznám, že samozřejmě přesto, že se budu snažit ve všech zápasech být co nejvíc objektivní, tak se taky koukám na tu reality show a taky musím mít někoho, kdo se mi líbí nejvíc a mě prostě zaujal nejvíc právě Krivák, protože se mi na něm hrozně líbí to, že ví, co chce, ví, je to prostě zápasník tělem a duší, není to pro něj hra, fakt to bere vážně, snaží se být co nejlepší a tím Muay Thai žije a přesně to se tak mi na tom hrozně líbí. Žije tím, a že má v zádech takový zkušený trenér, jaký má, jako je Vlado Moravčík a spol, tak je to záruka prostě kvality a kvalitního souboje. Hlavně i tam trošku ukázali svůj charakter, takže to je určitě někdo, kdo trošku vystupuje i tím svým chováním, tím sebevědomím, tím vším, co má od těch ostatních. Ale řekl to správně, vybral si schválně těžký zápas. Tak uvidíme, aby se mu to nevymstilo. Uvidíme, on Krivák si věří, šlo to vidět už v té reality show tím svým přístupem, takže myslím si, že on jde do zápasu s jasným cílem. Vstupuje do ringu Nikolas Krivák. No, moc se těším na tenhle zápas. Když už jsme tak pěkně rozprouděni z toho minulého. Aha. Dáme prostor moderátorovi k představení obou borců. Nikolas Krivák a Martin Petráš. Sedmý zápas na UPC Fight Cesta bojovníka. Dámy a pánové, máme před sebou předposlední zápas a to zápas dvou velmi zkušených borců. Pojďme si představit rovnou modrý roh.
na kontě 42 zápasů, 28 výher, 2 KO, pouze 15 porážek. Za TikTok Rokycany. Martin Sid Petráš. Jeho soupeřem a Červený roh. 20 zápasů, z toho 18 výher, pouze 2 porážky. Za Slovensko a Dracula Gym Nikolas Mexičan Krivák. Ringovým rozhodčím je Pavel Hvězda. No, tak jsem se nemohl na ten zápas dočkat, že jsem málem zapomněl, že budeme mít ještě Vajkru. Teď bude ještě Vajkra. Jsem čekal, jak do toho kluci vlítnou. Tak se můžeme uklidnit, připravit se. Je možný, že Vajkra v podání Kriváka bude delší, že nebude jenom obcházet rohy, ale uvidíme, necháme se překvapit. Tak bylo by to fajn, kdyby jeden z borců trošku více představil tenhle ten rituál, který samozřejmě může být i hodně hezká podívaná, když to někdo umí. Když to někdo umí, tak určitě je to pěkná podívaná. Myslím si, že slušilo by se, kdyby aspoň za celý tenhle turnaj aspoň jednou proběhla ta Vajkra tak, jak má až dokonce. A vypadá to, že jsme se nemýlili. Dokonce oba borci. Jak jsem si tipl, tak Vajkra v podání Kriváka budeš do konce. Já jsem právě taky schválně jsem nechtěl do toho zbytečně vstupovat a dát Krivákovi prostor to ukázat. Jsem za to hodně rád, že právě diváci UPC Fight mají tu možnost to teď vidět. Věřím, že spoustu diváků třeba přechází i z jiných sportů nebo se koukají na bojové sporty poprvé a tohle je důležitá součást té tradice a teď je to i taková hra, kdy Martin Petráš už by třeba chtěl zápasit a Nikolas Krivák si to vychutnává. Tak, to zavání Muay Thai. Ta válka už začala teď.
Sedmý zápas na UPC Fight Cesta bojovníka. Hodně očekávaný duel, borci mají oba dohromady přes to zápasu, jak jsme říkali, takže očekávejte velkou bitvu. Nikola Skrivák nechává dlouho Petráše čekat. Vůbec nikam nespěchal. Užíval si to. A jdeme na to. Pěkná kombinace s obou stran. Jde vidět už ze začátku, že oba borci jsou zkušení. Pěkný low kick. Krivák vrací hnedka. Tam Petráš trefil výborně tu levou. A Krivák mu dal najevo, že dobrý, ale sám tam vracel. Pohotově kontroval. A zase se mi zdálo, že koupil levej hák. No za tebe, když právě hned od začátku vidíš a v podstatě během prvních 15 vteřin už poznáš, že borci jsou na tom úrovni líp, co je pro tebe takový ten první náznak toho, že vidíš, že tam je něco jako navíc? Tak jde vidět, jak jsou borci vyklidnění, jo. Poznáš to v tom pohybu, jo. To prostě poznáš, nejsou zbrklí, jo. Nedávají žádný bezhlavý údery do prázdna, jde vidět, že borci prostě jsou soustředění v klídečku a jedou si prostě tu svou hru. Je to tak, já právě většinou pro mě to je, že tam není takový ten zbytečný pohyb navíc. Kdy právě, jak vidíš, když vidíš někoho, kdo začíná nebo není tak vyzápasený, tak je tam spoustu pohybu, který tam není potřeba. Přesně a tak. Čím ti borci to mají víc, tak tím dělou jenom to, co je potřeba. Prostě. Je tam spousta chyb a tady, když borec něco udělá, tak si to prostě rozmyslí. Má to správně načasovaný, jo, nedělá nic bezhlavě, nedělá nic jenom tak. No zatím Petráš mě překvapil, jak dobré má ruce a Krivák o něco lépe kope. A teď tam trefil, dobře. Krásný, je to krásný zápas. Zatím ani jeden neustoupil, ani opíť. Ne. Tohle je to můj taj. Tvrdý spotky, tvrdý spotky. Krivák hnedka vracel. Že vypadl chránič na zuby. Já jsem si to myslel, že právě tím pravým hákem poslal chránič pryč. Krivák Petrášovi. Jo, je to hodně zajímavé. Borci se štípou víc než ve spoustě těch jiných zápasech předtím a ani jeden to na sobě nedal znát. Ani trošičku. To je součást toho tajského boxu, kdy nesmíte dát soupeři znát svoji slabost. Ani trochu únavu, ani trochu, že to bolelo, protože potom odkrýváš ty zbraně. Borci dělají jako nic. A i když nemůžeš a jsi v háji, tak se musíš tvářit, že to je paráda všechno a nic ti není. Jinak teda to bylo super jako první kolo. Výborný. Ta technická úroveň celého tohohle prvního kola byla... To je právě ten rozdíl a tím nechci ani nic zkazovat, ani nějak extra něco nadnášet, ale tady bylo právě vidět, jak ta úroveň je hrozně vysoko a v tom minulém zápase to bylo hlavně to srdíčko. Jasně. Jo, tam prostě... Ty zkušenosti prostě jdou vidět, jde to poznat. Ten rozdíl je opravdu velký. Ale ta atraktivita toho minulého zápasu byla... Na ohromné úrovni. To se lidem líbí, prostě přestřelky, tvrdý kombinace,
údery si dají borci pořádně do držky, tak to chcou lidi vidět, to chcou divat, to diváky zajímá. No a samozřejmě i v tomhle utkání velmi důležité bude. Teď dám nějaký problém se zubama. Tak jak právě nějaká záměna. Kryvák dával ten hák, který poslal zuby pryč, tak teď se našli zuby za ringem, ale byli někoho jiného. Tak jsme ve Spable Gymu, tady to lítá, takže kam se podíváš, tam najdeš nějaké vybavení. Strašně tvrdé kombinace má Petráš s těma rukama. Petráš má dobrý ten přední hák, ten mu tam sedí na kryváka. Na ten levý hák si musí krivák dávat pozor. Každopádně. Líbí se mi, jak Petráš v podstatě na skoro každý low kick reaguje tou dvojkou. A často mu tam ta levá právě projde. Zkouší i ty spotky Petráš. Musím říct, že připadne mě, že má trošku navrch. Tvrdá kombinace a zase lépe trefil Petráš. I přesto, že Krymák trefil, tak ten lepší údel šel za Petrášem. Petráš umí využít té své výšky. Jde tam, kde ta převaha. Dobrá pravá Krivák. A pěkný hák od Kriváka. A Krivák trochu přidal. Cítí, že musí. Je to taky o té zápasnické inteligenci, musíš vnímat, jak je to tempo zápasu. Pěkná to loktovačka teďka. A zase hezky, hezky Krivák. Ale Petráš nenechává nic zadarmo. Teď to byl důležitý moment, kdy se právě Krivák snažil převzít to tempo toho zápasu, dal do toho hodně energie. Teďka Krivák pěkně vrátil, dva čistý údery. A Petráš se nenechal, takže jsme tam, kde jsme byli po prvním kole. Velká bitva. Klinč, Krivák zkusil lokty. Za sebou dvě kola. Dvě kola, no, tak tohle nezávidím rozhodčím já teda. Je to tak. Oba borci tam trefili dobré údery. Jednu chvíli byl tlaku Krivák v tom druhém kole. Na začátku toho druhého kola mnohem lépe Petráš trefoval. No, už ta únava začíná přicházet. Je to na borcích vidět. V tom prvním kole ještě to drželi úplně perfektně, nedávali to na sobě znát. Tady v tom druhém kole už se to trošičku otevřelo a tady výborně. Tady je ta přestřelka pěkná, jak boxerská, tak tam pak padne loket, jako to je super, super výkon od obou borců. No, tam pro rozhodčí to je těžké v tom, že té aktivity je tam hodně. A když teď si to v hlavě snažím přehrávat, tak Petráš sice hodně dobře boxuje, ale Krivák tam má mnohem větší množství těch kopů. A i tam teda dal nějaký body, tady v tomhle kole jsem si všiml, jako že dal nějaký čistý, takže neodvážil bych se teďka rozhodnout nějaký výsledek. Naštěstí my si to můžeme užívat a nemusíme si s tím dělat tolik hlavu. Přesně tak. Hýb hlavu, dobře? Já chcem, Matine, máš hlavu.
strašně důležité třetí kolo. A hlavně Krivák to sám říkal, tohle klidně může být předčasné finále. A klidně vítěz tohle duelu může být potom vítěz celého turnaje. Vůbec bych se nedivil. Zatím velice, velice vyrovnaný. Přijde mi, že Krivák cítí, že je možná trošku pozadu, tak se snaží víc tlačit. Krivák se to snaží, no. Snaží se zkracovat tu vzdálenost. Ale Petráš se nenechává zadarmo. Ale zatím to vychází Krivákovi, ten tlak. No, taky mi to přijde. No. Teďka pěkně zasáhl Krivák. A i ta práce v tom klinči pěkná. Dobrá práce. Teď si myslím, že to začíná to pěkně přetáčet na svou stranu Krivák. Teď pěkně i našel spodek. Koleno. Lokty. Minuta a půl do konce. A podívej, málem. Dívej se. Pěkně Krivák v klinči práce. Krivák málem drefil i Pavla Hvězdu, jak moc se hnal do Petráše. Vůbec nechce mu nechat čas vydechnout. A tlačí na pilu. Přijde mně, že Petrášovi trošku došla kondice a Krivák se rozjíždí. Krásná kombinace. Krása. A ještě hození. Tak 50 vteřin do konce. Teď fyzička a vůle, bude to nejdůležitější. A Krivák si jede si svoje. No, vidíš to teď na těch loktech, jak už tam není. Už tam ta razance není. Není ta razance, zatím je Petrášovými údery a tím pádem i Krivák tuší, že není tak ohrožen a sám tlačí dopředu znovu. Vycítil to, cítí to Krivák a jde si za svým. Ještě závěrečný tlak, 25 vteřin. Teď jde o všechno v tomhle zápase. Nikolas Krivák. Loket od Petráše. Práce v klinči, je tam závěr. Uvidíme, co borci ještě tam zamíchají. Nakonec. Krása, krásný zápas. To byl krásný podání Muay Thai. Teda. Myslím si teda, že to byl prospěch Kriváka. Myslím si, že to na konci urval. Myslím si, že tím skvělým třetím kolem, ale je to tak, je to vůle. V tom prvním kole ještě to bylo naprosto vyrovnané. V tom druhém už se pokusil vyvinout Krivák trošku větší tlak. Tam ho ještě Petráš nepustil, tam to ještě udržel. Ale v tom třetím už mu podle mě došla trošku fyzička. Už právě tam bylo ne všechno tak dobře, jak by mělo být, už padaly trošku ty ruce, už tam nebyly tolik síla na ty protiúdery. Už šlo vidět, že tam trošku jako došlo Petrášovi a Krivák to vycítil a šel si prostě za svým. To bylo, jak prostě viděl, že Petráš nemůže a najednou měl úplný síl. Ve velmi vyrovnaném zápase vítězí 3-0 na body Roh Modrý! Martin Sid Petráš! Tak rozhodčí s námi nesouhlasili. Pravděpodobně tedy první dvě kola vyhrál Petráš. Třetí kolo Krivák. Tak respektive to Martine, předpokládáme. Krásný zápas, hodně vyrovnaný, dotáhl to do vítězního konce. Co si myslíš, že rozhodlo o tom zápase? Jak už tě rozhodlo mé fyzička. 3 dny jsem běhal sprinty, 400 kopce, teď to vyplatilo všechno, držel se taktiky, všechno jak mělo být, takže to rozhodlo o výhře. Co byl ten game plan? Co byla ta taktika? Boxovat na dálku, kopat round kicky, jak jsme se na blízku, tak loke vnitřní, všechno šlo jak mělo, jsem spokojený se s výkonem. Super. V dalším zápase tě čeká vítěz duelu Mandinec versus Trčka. Koho by si přál? Manince.
tři mandince proti sobě. Proč? Je tvrdší, je lepší a tady se zlepším i já. A určitě ho porazím. Takže mandinec určitě. Super, díky moc za super výkon. Martin Petráš. Nikolasi, super zápas, bohužel to nevyšlo asi tak, jak si očekával. Co se stalo? No nevím, co se stalo, já jsem si, jakože já jsem byl v tom, že jsem vyhrál, takže nevím, co se stalo. Nevím, možno to prvé kolo asi, ale já si myslím, že druhé, tretie jsem určitě vyhrál, takže nevím, nejsem spokojený s výsledkom, ale tak to malo být asi. Super, tak jo, díky moc, Nikolasi, nebudu tě trápit, ať se ti daří. No.